Tak počasí nám vyšlo skvěle, ráno bylo sice trochu horko, ale sešlo se 12 týmů, pokud se nepletu dneska, takže opět veliká účast, takže super. Tak je tu spoustu lidí, kteří se vidí na jednáních, vymění spolu desítky mailů denně, ale v podstatě se nevidí osobně a tohle to je skvělá příležitost pro to, aby se poznali blíž a užili si pěkný odpoledne. Určitě se mi to líbí, protože potkávám lidi, kteří jsou ve firmě a teď je vidím tady na hřišti a určitě to propojení úplně jinde a myslím si, že to ty lidi spojí. Tak já jsem byl překvapený, že vzhledem k tomu, že tady mají nabídku rozličných nápojů, tak jsem byl překvapený, jakou tu úroveň finále mělo a myslím si, že tam bylo spoustu šikovných hráčů, byť některý měli nadváhu podobně jako já, nebo už byli utahaný z průběhu turnaje, ale bylo to dobrý. Pokud to je turnaj takový klasický o tom, že je tam dobrá parta a jsou tam zábavný atrakce kolem toho a je tam i něco pro děti, tak to má rád každý a samozřejmě pokud je šance, tak bych se takovýhle turnaj taky chtěl zúčastnit. Takže Hanka, nejúspěšnější střelkyně. Takže na prvním místě prokopnutý sud.